prý všechny cesty vedou do Říma. To tedy úplně potvrdit nemůžu, ale pokud je to vaše první cesta do Itálie, myslím si, že by alespoň přes Řím měla vést. Ale než se zabalíte a vyrazíte, pojďte si užít Řím se mnou a s navigátorem. Řím, to je jedna velká památka. A při jeho rozloze si dovedete představit, kolik času vám to objevování asi tak zabere. Takže si nazujte pořádné boty. Moment, stopněte si kilometry a vyrážíme. Římská tradice pojí dějiny města se sedmi pahorky. Kapitol, Quirinál, Viminál, Esquilin, Aventin, Cealius a Palatin. Na nichž dle legendy založil Romulus Řím. Koloseum je největší amfiteátr, který kdy byl postaven. Koloseum přežilo války, požáry, zemětřesení a člověk má pocit, že už tu bude stát navždy. Konec konců už tu stojí víc než 2000 let. Umíte si to představit? Trajánovo fórum bylo největší a zároveň poslední z pěti císařských fór, která byla postaveno ve Starém Římě. Tato veřejná náměstí sloužila jako centra politického, společenského a kulturního života. Bílou budovu památníku se dvěma vozy na vrcholu lze díky jeho impozantní architektuře a umístění na pahorku Kapitol spatřit téměř odkudkoliv v Římě. Byl postaven na oslavu velkoleposti Říma a jejího sjednocení v roce 1870. Víte, že místo pod španělskými schody je častým místem setkávání? Je to něco podobného, jako když se u nás v Praze řekne, sejdeme se pod koněm. Dříve se zde konaly vyhlášené módní přehlídky, dodnes se v jejich okolí nachází řada módních butiků. Španělské schody jsou nejkrásnější na jaře, kdy rozkvetou záplavou růžových azalek. Mimochodem, veškerá voda v římských fontánách je pitná, takže se nemusíte bát načepovat se do vlastní lahve. Piazza Navona stojí na místě starověkého stadionu a zachovává jeho půdorys. Uspořádání stadionu připomínají i tři fontány v ose náměstí, včetně slavné fontány čtyř řek. Kouzelné náměstí Piazza Navona je ideálním místem pro pozorování místních umělců. Klidně si sem sedněte jen tak s kávou nebo jiným nápojem a chviličku si odpočiňte. Řím je jedna velká památka. Můžete se přesouvat z místa na místo, běhat od rána do večera a věřte mi, že dát si uprostřed dne pauzu, třeba na oběd na Piazza Navona, vám bude příjemnou odměnou. Fontana di Trevi je jednou z nejznámějších a nejnavštěvovanějších památek v Římě. Možná i díky zvyku, který se k ní váže. Podle zvyku se hází mincí pravou rukou přes levé rameno. A zvyk je tak populární, že se denně vybere přes 3000 eur. Ale nebojte se, na tomto se nikdo neobohacuje, protože veškeré peníze jsou věnovány na charitu a pomáhají chudým rodinám v Římě. Bazilika svatého Petra, jak ji dnes všichni známe, je výsledkem kreativního uměleckého génia Michelangela Buonarrotiho a architektonických dovedností Giacomo della Porta. Papež nežije v Římě, tedy technicky vzato. Papežova adresa je totiž tady ve Vatikánu, který je považován za nezávislou zemi. Vydává své vlastní známky a také pasy. Ohromující stavba baziliky je obklopena Berniniho kolonádou. Symbolizuje otevřenou náruč, která přijímá věřící. Když se na náměstí stoupnete na místa označená jako Centro del Colonnato, sloupy v řadách za sebou se zdají být v jednom zákrytu. Řím je
úžasným mixem přírody, umění, historie a krásy. Díky tomu okouzluje cestovatele po staletí. Když jste v Římě, chovejte se jako Římané. Rčení, které vám pomůže vyjít z komfortní zóny a posílí cestovatelské myšlení. Zapomeňte na to, že jste jenom na návštěvě. Osvojte si zdejší zvyky a snažte se splynout s místními, i když nemluvíte italsky. Lidé vám budou stále rozumět, vědomě přikývnou a budou vás považovat za vzdělaného a kulturního člověka.